Kdo je mezi vámi největší, ať je jako poslední. A kdo je vedoucí, ať je jako ten, kdo slouží. Jedna z věcí, po které hodně toužíme a namáháme se po ní, je naše důležitost. Chceme mít velkou důležitost. Být velcí, největší. Někdo to plánuje a promýšlí další kroky. Jiný naprosto spontánně využívá příležitosti. Ale každý člověk má hluboko v sobě sklon chránit si svou důležitost. Pro sebe samého. 12 apoštolů mělo také tento sklon. Jednou mezi sebou začali diskutovat, kdo je mezi nimi největší. Ježíš je v tom zastavil a začali učit, učí to i nás, že tenhle sklon musíme nově zaměřit. Ježíš, Boží syn a král vesmíru řekl, já jsem mezi vámi jako ten, který slouží. To je náš model. Ježíšův život je pro nás vzor. Tento model musíme následovat a žádný jiný. Všechny ostatní vzory, které jsou založené na naší pýše, závisti nebo sobectví, musíme odmítnout. Jedna z nejdůležitějších věcí, co můžeme udělat, je nebýt zaměření jen sami na sebe, ale i na druhé. Nemyslet jen na sebe, nepozdvihovat sám sebe, ale myslet i na druhé a pozdvihovat druhé. Dobře, co s tím můžeme udělat? Podívej se kolem sebe na lidi, kterým můžeš pomoct. Nehledej nic složitého. Jsi s někým v přirozeném kontaktu? Potřebuješ se k někomu aktivně přiblížit? Nebo je někdo kolem tebe přehlížený? Sám sebe i Boha se zeptej, co ti to lidé potřebují a jak jim ty můžeš pomoct. Tak, ať se nám v tom daří. Zatím.